Dobrý den, jmenuji se Lenka. Nemůžete přijet na fyzickou prohlídku a přesto chcete znát každý detail této nemovitosti? Pak klikněte na náš web, navštivte stránku nemovitosti, otevřete si virtuální prohlídku prostřednictvím 3D reality, budete mít celou nemovitost jako na dlaní. Město Libaň se nachází v blízkosti dvou turisticky vyhledávaných lokalit, a to zámku Dětenice a Staré hrady. V Libáni jsou obchody, cukrárna, restaurace, mateřská i základní škola. Nějaké větší nákupy nebo další zařizování obstaráte například v pohádkovém městě Jičíně. Tento dům poskytne perfektní zázemí velké rodině. Ale prakticky by šlo dům užívat také jako dva oddělené byty se samostatnými vchody. Projděte si každý kout domu ve virtuální prohlídce, kterou naleznete na našich webových stránkách. Chcete dostat ode mě více informací nebo si domluvit fyzickou prohlídku? Zavolejte mi. Těším se na viděnou.